Dne 27. května se v Borohrádku konal dětský den a májové odpoledne. Děti si užívaly různé atrakce, hry a soutěže. Já jsem tady od rána, nejvíce mě tady líbí skákací hrad a ještě jumping obří a ještě jsou tady policajti, tam je to taky dobrý a ještě tady byly ty hasiči. Vzadu jsem měla ještě palačinku a pití a taky to je dobrý. Na pódiu se představili děti z místních škol, majoritky Týnky, taneční skupina Smot Art či Bavič Luděk Sobota. Samozřejmě nechyběla ani hudba. V Borohrádku vystoupil Petr Kolář, nížský Big Band, Maxim Turbulence i revival skupiny Olympic a Smoky. Byla tady skvělá atmosféra. Vyšlo počasí, lidi byli skvělí, takže velká spokojenost. Rádi jsme si tady zahráli. Dětský den, májové odpoledne se velmi vydařilo. Měli jsme nádherné počasí. Můžeme se podívat, že máme hojnou účast diváků a to celý den. A takže to je úžasné. Takže já jsem velmi spokojen. Děkuji všem pořadatelům, děkuji všem účinkujícím za to, že přišli a myslím si, že příští rok se budeme těšit zase na setkání tady v Borohrádku. Bylo to skvělé, děkujeme. Pestrý program a krásné slunečné počasí přilákalo mnoho návštěvníků, kteří si užívali sobotní den až do večerních hodin. Pro Českou televizi z Borohrádku Tomáš Fuchsa.